Tajemství staré pražské uličky. Byla chladná listopadová noc a mlha se plížila po dlažebních kostkách staré pražské uličky. Lampy vrhaly slabé, rozmazané světlo, které se odráželo od mokrého kamene a vytvářelo z hloubky ulice iluzi nekonečného tunelu. Každý krok Jana, mladého archiváře, zněl v tichu ozvěnou, která se mu zdála až příliš hlasitá. Jan miloval tyto staré uličky. Každý kout měl svůj příběh. Každé okno a dveře vyprávěly tisíce příběhů, které nikdo neslyšel. Tentokrát jeho pozornost přitáhl malý antikvariát, který vypadal, jako by jej otevřel čas sám. Nad dveřmi visela vybledlá cedule s nápisem Knihy a tajemství, vstupte, pokud se odvážíte. Vůně starých knih a inkoustu, která z něj vycházela, Jana okamžitě pohltila. Regály byly plné knih od podlahy ke stropu, mezi nimi ležely deníky a sešity. Jejich vazby vypadaly, že pamatují minulá století. Uprostřed police upoutal jeho pozornost malý deník s koženou vazbou. Na jejímž hřbetu vyrytý nápis hlásal Pražské tajemství 1872. Deník byl lehký, ale vyzařoval pocit důležitosti. Jan sedl ke stolku u okna a začal listovat. Stránky byly psány pečlivým rukopisem. Každé písmeno bylo jako šepot minulosti. Deník patřil muži jménem Karel, který žil v té samé uličce před více než 100 lety. Popisoval svou práci hodináře, rodinné starosti a hlavně tajnou místnost ukrytou v jednom z domů. Můj dům, psal Karel, skrývá místo, kam nikdo nesmí vstoupit. Kdo jej najde, pozná Prahu takovou, jakou ji nezná ani jejich nejstarší obyvatele. Ale pozor, minulost, kterou odhalíš, není vždy přívětivá. Jan cítil, jak se mu srdce zrychluje. Tajemství bylo neodolatelné. Po návratu domů nemohl spát. Myšlenky na starou uličku a tajemnou místnost ho pronásledovaly během dne a tak se rozhodl, že následující večer se vrátí a zjistí, co Karel skrýval. Když dorazil zpět, ulice byla tichá, zahalená do mlžného šera. Pouze lampy a odlesky světla od mokrého kamene mu ukazovaly cestu. Připadal si, jako by vstoupil do jiného světa, do Prahy, která existovala jen ve stínech a šeptu minulosti. Dům, jehož popis odpovídal deníku, vypadal opuštěně. Dveře skřípěly, když je otevřel. A uvnitř bylo cítit pach starého dřeva a vlhkosti. Každý krok zněl v prázdném prostoru ozvěnou minulosti. Jan sestoupil do sklepa a tam našel stěnu s vyrytým symbolem, který Karel popisoval. Malá kovová klika se pod jeho dotykem uvolnila a odhalila tajnou místnost. Uvnitř bylo několik truhlic pokrytých prachem a tajemstvím. Jan otevřel jednu z nich a nalezl staré hodiny, deníky a dokumenty, které odhalovaly rodinné tajemství Karla.
že jeho předci byli součástí tajného spolku, který chránil staré pražské tradice, památky a skryté poklady města. Ale nebylo to jen o historických artefaktech. Deník odhaloval, že Karel měl souseda, který měl své vlastní plány. Člověka, který chtěl tajemství využít pro osobní prospěch. Jan cítil nádech nebezpečí. Nebyl jediný, kdo mohl chtít vědět, co je ukryto. Napětí sílilo. Jan procházel místností, studoval každý dokument a každou mapu, kterou Karel zaznamenal. Mapy ukazovaly zapomenuté chodby, staré domy a sklepy, které byly od 19. století ztraceny v čase. Každý artefakt měl svůj příběh, který Jan pomalu skládal dohromady. Po hodinách strávených ve sklepě si uvědomil, že tajemství není jen o pokladu. Bylo to o lidech, kteří žili a pracovali v ulicích Prahy, o jejich snech, strachu a odvaze. Deník ho naučil respektovat minulost, respektovat příběhy, které přežily věky. Když se mlha pomalu začala rozplývat a lampy ozařovaly dlažební kostky, Jan se rozhodl deník a dokumenty vrátit zpět do antikvariátu. Poklad si nechal jen ve své mysli vzpomínku na noc, kdy se dotkl minulosti a pocítil její pulzující život. A tak se vrátil domů s pocitem, že některá tajemství mají zůstat nedotčena. Ale přesto nás učí chápat minulost a připomínají, že historie není mrtvá. Žije mezi námi v uličkách, ve stínech a ve starých knihách, které čekají, až je někdo otevře. Jan věděl, že se jednoho dne vrátí. Ne pro poklad, ale pro příběhy, které čekají na nové posluchače. A když zavřel oči, slyšel šepot Prahy, tichý, starý a věčný.